Já vás srdečně zdravím u 46. webináře a dnes se podíváme na téma, o které jste mi psali, abychom ho ještě jednou shrnuli, a to je téma snů, základních snových symbolů neboli pohádkových symbolů, protože už jsme probírali, že tyto symboly jsou obtištěny v mnoha pohádkách, v mnoha mýtech, v mnoha příbězích. A vlastně ty největší příběhy typu Shakespeare, Tolkien bychom mohli označit jako archetypální příběhy, zatímco ty komplexové příběhy nebudí tolik pozornosti, jako třeba nevím, kdo mě teďko napadá, kdo pořád psal o tom též. Remark třeba. Takže my dneska se podíváme na ten archetyp, na ty archetypy, které jsou vlastně obsažený v mýtech, pohádkách. Probírali jsme je v astrologii, numerologii, budeme je probírat v druhém ročníku, v celé tarotové arkáně, protože tam jsou taky obsaženy. Tam si taky můžeme podívat ještě trošku z jiného úhlu na to, jak to teda souvisí a co všechno k tomu patří a nepatří, jak bychom to mohli vnímat. A my si dneska teda, protože to budeme probírat druhý ročník, tak a bylo by to velmi povšechný, když bych to tady jenom tak jako zhrnul pár slovy. A ostatně já jsem se o něco podobného i pokoušel ve svých příspěvcích, co se týče čaker, co se týče astrologických vlastně principů, co se týče jako i tarotový arkány. Ale to zjednodušení ne vždy je jak si možno pochopit, pokud nemáme celý ten proces za sebou. To znamená, pokud jsme nedestilovali ten jeden význam esenciální z celé té škály těch významů a nejsme si vědomi toho celku. Protože slova jsou ošidná a každý si pod nimi představuje trošku něco jiného, vytváří trošku jiné obrazy a jazyk sám o sobě, to, jak uvažujete, souvisí hodně s jazykem a s tím, jaký příběhy se vypráví v tom jazyce. A my se dneska můžeme podívat, já jsem přemýšlel, že bych udělal ještě nějaký výklady, protože něco málo jste mi poslali o snech, ale nakonec jsem se rozhodl, že už to dělat nebudeme, protože těch snů by bylo víc a zabralo by nám to další hodinu výkladu. A to zas nechci vás přehlcovat, tak proto to tam dávat nebudu, takže kdo jste měl zájem o výklad snů a poslali jste mi to na mail, nedošlo na vás, tak se na mě můžete obrátit buď soukromně, anebo si to pokusit vyložit sami, protože máte zpětně v těch webinářích dostatek materiálu k tomu, abyste to sami už byli schopní vykládat. Já samozřejmě dnes se pokusím o nějaké shrnutí, tak říkajíc nahromadu, ale nechci, aby z toho vznikl nějaký snář, neboli aby někdo vytrhoval z kontextu toho širokého významu symbolů nějaký jako zjednodušený význam bez znalosti celé té škály. Jo, protože pak samozřejmě nedělám si iluze o tom, že se k tomu materiálu může dostat kdokoliv si to vlastně koupí a jako sledující a může nějak jako ty věci si překroutit, ale chci říct, že nelze zjednodušit ten jazyk snů pouze na nějaký jeden jediný význam. Jo, občas pod těma videama byly komentáře, některý i docela konstruktivní, což je celkem výjimkou, protože ty komentáře jsou většinou
jako děkuji, nebo adorace, anebo teda nějaký nesouhlas s něčím, ale ne moc konstruktivní a ani bez nějaké jako ochoty se seznámit s tématem. Ale byl tam i třeba význam, který jsme probírali, a byla tam námitka, že je to jinak, že ta životní cesta, to auto nesymbolizuje životní cestu, jak jsem to tam vykládal, ale symbolizuje tu duchovní cestu a je to zrychlená duchovní cesta. Takže ano, i tak to můžeme vidět touto optikou, ale jestliže ten, který to tam komentoval, nechápe, že ta životní cesta obsahuje nejenom zrychlenou duchovní cestu, ale i další mnohý významy, a proto jsem to dal do toho obecnějšího ranku životní cesty, než protože ona nemusí být rychlejší, jo? Jako tím autem můžete uvíznout v zácpě a fakt to není zrychlená cesta. Jo? Ono to zdání klame toho, že to auto je rychlejší než vlak. Dneska už to třeba vůbec pravda není. Dneska dojedete rychlejší někdy vlakem do centra Prahy než autem. Jo? Takže opravdu zjednodušovat významy takto a říkat, že auto znamená vždycky zrychlenou duchovní cestu a nic jiného, je dogmatický přístup. Já jsem doporučoval, když už snář, tak snář typu Meda, který používá tu jungiánskou psychologii a jde na to více ze široka a ten symbol se pokouší popisovat tak, jak by se to mělo. Ale jako nejsem příznivcem vůbec nějakých snářů a výkladů typu, jo, špinavá voda, neštěstí v rodině, jo, nebo úmrtí a tak, nemoc. Prostě takhle jednoduchý to není. A ten snový jazyk je u každého trošku jiný. Já jsem si tady napsal pár takových bodů, co mě k tomu napadalo, co by se dalo zmínit. A ono, my to můžeme brát jako tvorbu toho osobního snáře. Protože vlastně hodilo by se tomuto webináři podtitul Tvorba osobního snáře nebo osobní snář. Protože ta šíře toho symbolu může pro nás znamenat mnohem užší význam, protože k němu máme nějaký vztah. A nebo nemáme. Ale když ten vztah je sympatetický, je tam přitažlivost, tak je to úplně jiný význam, jako když je antipatický, když jsme v odporu k tomu symbolu. Neboli když mám rád psy a přijde mi do snu pes, tak je to pro mě úplně jiný význam, jako když mi tam přijde kočka, kterou rád nemám. A nebo když mám rád kočky a přijde mi pes, tak je to pro mě nějaký jiný message, než když ty psy mám rád. Jo, a to je nutno vždycky vzít v potaz. Jaké pocity, protože pocit je vlastně určitý typ reakce, takže jakou pocitovou reakci mám na ten sen? Jaký je převažující pocit? Často jsem vám psal, abyste mi tam psali ty pocity, jaký z toho máte, jaký tam byly převažující. A vlastně, pokud to tam nezmíníte, tak je to takový odhadování v hodně obecné rovině. Takže bez těch vašich pocitů, bez toho vašeho osobního kontextu a vztahu k těm jednotlivým symbolům není možný nic vyložit. Přesně. Ale když budu znát ten kontext, když budu znát vaše vztahy k těm symbolům a pocity, které v tom snu jsou převažující, nebo jak se proměňovalo, jo, jaký pocity tam byly a co se s nima dělo, tak samozřejmě se to dá vykládat mnohem lépe. Stejně tak je potřeba koncipovat sen na začátek, průběh a konec.
A tyto základní části jsou důležitý, protože začátek říká něco o tématu snu a základní situaci, ze které vycházíme. Průběh říká o nějakých peripetích a nějakém vývoji v tom snu, ať už je jakýkoliv. A závěr říká něco o směřování, řešení, o vyústění, o možnostech, které nabízí tato výchozí situace a tato peripetie. A já jsem jako doporučoval opravdu, že jo, ať už je toto řecký drama, ať už jsou to příběhy, pohádky, základní, jo, protože každý ten národ má trošku jiný pohádky, že jo, ty německý jsou takový víc hororový, ty český mají ty kulisy toho hloupýho Honzy a těch bodrejch čertů, jo, který vlastně jsou taky hloupí. Jo, a tvoří určitý základní archetyp toho národa vlastně. Určitý postavy a jejich peripetie zásadní, opakující se v tom národě, vlastně určují tyto symboly potom kvalitu toho prostoru na té nevědomé rovině. A ta kvalita toho prostoru na té nevědomé rovině potom určuje taky to, co se bude dít, když se otevře ten stín a když se začnou dít ty věci, jako třeba dneska. A de facto to stejný, jako máme národ, tak máme taky nějaký jakoby kolektivní vědomí, který je nadnárodní, který je vlastně třeba křesťanský, nebo jo, který má víc národů. Takže máme další jakoby kolektivní pohledy, nebo politický pohled, nebo nějaká orientace k něčemu, nějakému kmeni, nebo příslušnost k nějaký organizaci. Ale potom je tam i v té menší složce ta část rodinná a rodová, to znamená jako symboly důležitý pro rodinu, který jsou předávaný v tom nevědomí po té rodové linii. Jo, a často se tam můžou opakovat, takže pokud mám pořád sny o rodině a pořád je tam rodina, no tak asi bych měl řešit tu rodinu a asi ta rodina tam je něco nevyřešeného. Pokud se mi tam opakují rodiče, no tak s nimi nemám vyřešeno. Nejsem ve vztahu dospělého, zralého jedince, ale ve vztahu dítěte. Nejsem vlastně připravený čelit bez té záštity někoho, něčeho, rodičovského archetypu tomu světu. Jestliže to pochopím, protože tyhle ty základní, že jo, obrazy jsou vlastně vždycky souvislí s těma třema základníma symbolama, který ten Jung velmi dobře popsal, což je animus, anima a dítě, neboli muž, žena a dítě, neboli otec, matka a dítě. A tyto archetypy základní, tři, jo, dítě, matka a otec, jsou potom těmi archetypy, které se transformují i v té vztahové rovině muž-žena, protože ten obraz je podobný. Já chci potom ještě udělat takový nějaký, protože na setkání, co jsme měli o víkendu, který bylo jako vydatné podle slov účastníků, jako poslední setkání, tak si myslím, že tam padlo ještě více podívat na ty projekce a přenos. Takže určitě můžeme příště udělat na toto téma vysílání a dát si do souvislostí více to, co už padlo vlastně na tom webináři, který jsem měl ostatně i to téma, to je jedno z témat, který jsem měl i na při vysílání s Jardou na skutečném životě. Jmenuje se to projekce ducha, duše a těla, tuším. A i takovej webinář mám na svém YouTube, takže to si můžete zhlídnout, abyste byli připraveni na příští týden.
a mohli nějakým způsobem se ptát a já trošku, když nebudou dotazy, tak něco málo zařečním, protože já to mám jak jsem takový jukebox a můžu řečnit dlouho, ale byl bych rád, kdyby od vás přišly nějaký dotazy, konkretizace, ať se víc koukneme na nějaký téma, protože zase je to široký a zase jenom obecně povšechně o tom hovořit, byl bych radši, kdybychom to trošku naroubovali na ty vaše konkrétnější otázky a konkrétnější dotazy ve smyslu toho, že jako to nebude úplně v tak obecné rovině. Tak, samozřejmě jako nebudu rušit vaše soukromí, pokud chcete, tak to pošlete mi do zpráv nebo nějakým způsobem, nemusíte do komentáře, já to přečtu nebo do mailu, napište, jo, do předmětu v mailu, ať to dobře najdu, protože tam mám stovky mailů, tak mě tam napište určitě, řekněme, projekce, heslo projekce a dotazy třeba k tomu z vašeho osobního života nebo něco, co byste chtěli a stydíte se třeba to napsat do komentáře. Ať už jste setkávající nebo sledující, jo? Byl bych rád za takovou odezvu a děkuju za to. A máme tady tedy, já nechci, aby to, zdravím vás, koukám, jestli vůbec vysílám, to jsem jsem se nepodíval, jestli jsem tady vůbec a vy jste tady, někdo tady je, tak snad je to dobrý. Takže chtěl jsem říci něco o tom, protože my bychom mohli samozřejmě rozebírat teď ty základní symboly, ale ty základní symboly jsou, řekněme, stín, to je ten první symbol, a ten je pro ženu mužský, většinou muži v kápi, většinou takový vojáci nebo neidentifikovatelní muži s agresivní, jo, a tady tohleto je typický animus. Řekněme, že u ženy se to hodně spojuje, ten animus a stín, hodně je propojen. A u muže samozřejmě taky, jo, za tím stínem je ta anima, ale není to tak, to spojení mezi nimi nemusí být tak zřejmý nebo nemusí být tak jako do očí bící jako u té ženy. Mám takový dojem z toho. A taky bychom mohli říct teda, že těmi základními symboly, jo, když tam bude ta atmosféra toho, kdy mě tam někdo honí, ten chlap, tak to samozřejmě může být i ten stín, může tam být i tato složka. A máme taky v těch prvních pohádkách, vlastně ať už máme Smolíčka, Pacholíčka nebo Karkulku, tak je tam vždycky, jo, protože ten Smolíček je pro ty kluky, Karkulka pro ty holky. A když se podíváte na ty dvě pohádky, tak krásně můžete vidět vlastně ty archetypální postavy, jo, zvířecí vlastně, který tam hrajou a který souvisí vždycky s tím příběhem. Takže je to určitý typ zasvěcení k tomu stínu a ono, zase to je jako jenom stín by byl na celý webinář vysvětlovat symboly stínu a teďko se koukat na různé příběhy, kde tam je ten boj, kde tam bojuje vlastně ten stín, je vždycky stejný. To znamená, animus, anima poznáte tak, že tam jsou ženy, tak řešíte animu, když jste muž. Ale jestli jste žena, jsou tam ženy, tak řešíte stín. Jo? Jestli jste muž a jsou tam muži, tak řešíte stín. Často. Ať už je pozitivní, muži, které obdivujete, který jsou na piedestálu, anebo muži, proti kterým bojujete a je tam spor, ten negativní část toho stínu.
Takže to na to poukazuje v zásadě, jo? Takhle zjednodušeně. Máme samozřejmě jako propojení, často pokud jsou tam tyto symboly, tak se dá zjednodušeně velmi říct, že je potřeba propojit vlastně u toho člověka myšlení a cítění, vůli a vědomí a tady ty čtyři věci dohromady. A zase záleží na tom, jaký ty postavy tam jsou, jestli to je jako animus anima opravdu, tak jsou to většinou nějaký vztahový peripetie. Jestli tam je otec, matka, tak jsou to nějaký rodinný peripetie. Milostní vztahy versus rodinný vztahy. Jestliže tam mám spolupracovníky, tak to samozřejmě budou nějaký pracovní témata. Jo, jestli tam jsou kolegové a lidi z práce, tak to prostě se týká těch práce. Jo? Velmi jednoduše můžeme takhle jako vlastně překládat tu snovou řeč, protože ona je velmi logická. Jestliže chce vám zdůraznit, že někde je něco špatně, tak vám to ukáže v tom prostředí, kde to je špatně. A co vám ukazuje úplně přesně i těmi obrazy. Jde o to, jak si je vykládáte. Ale dobře vyložený sen vždycky přináší uspokojení. Přináší to, že to zacvakne. Přijde, aha, pochopím to a dokonce i změním v té realitě to svý chování. Takže už nedělám to, co jsem dělal předtím a třeba mi přijde jiný typ snu nebo jiný typ vize, který mi ukáže tu změnu. Že se to někam posunulo, že ten příběh s těma stejnýma kulisama už se odvíjí jinak. A nebo už jsou tam jiné kulisy a otevírá se něco jiného. A my můžeme se dívat i třeba na to, když jsou tam zase partneři, bývalí, tak se to týká bývalého partnera. Jestliže tam je jako současný partner, týká se to současného vztahu a nějaké energie, která se tam odehrává. Ale nemusí to znamenat, že když mi tam umírá současný partner, že on umře. To může pouze znamenat, že on se mění, že prochází nějakou velkou proměnou, že se mu něco zásadního v životě zhroutilo, umřelo a změnilo. A má to nějaký důsledky. Jestliže tam máme vzdálenou rodinu, tak je to nějaké řešení s tou vzdálenou rodinou a něco tam může být špatně nebo naopak dobře. Když ve snu mám, že se miluju se vzdálenou sestřenicí, tak to třeba je vlastně takový poput, abych opět navázal ty vztahy. Třeba byly přerušeny, třeba byly nějakým způsobem něčím, nějakým nedorozuměním vzniklo vlastně to přerušení těch vztahů a ten sen mě vyzývá k tomu, abych opět to navázal a ne, abych provedl incest se svou sestřenicí. Jo, takže není dobrý to chápat doslova, ale symbolicky. A jestliže chápeme tu základní symboliku archetypů tarotové arkány a základní symboliku stín, anima, animus a dítě, a známe tyto archetypy, co je matka, otec, anima, animus, dítě, teď to pět aspoň těchto archetypů, který se tam většinou točí, protože málo kdo se dostane dál než k té animě. A spoustu lidí si uvízne na stínu a s tím bojuje do konce života, takže to už je otázka. Stín se samozřejmě může projevit všelijak, nemusí to být jenom jako lidský, jo? Jakože budu bojovat s nějakýma jinýma chlapama, když jsem chlap, nebo s jinýma ženama, když jsem žena. Ale může to být vlastně i třeba nějaká postava víc jako ještě temná, jo? Jako nelidská, démonická klidně, která se mi zjevuje, přichází jako za mnou a ruší mě a ať už ve snění nebo i v dění. Jo? Jako jsou i lidi, který jsem řešil případ, volala mi paní, že oslepla a začala vidět démony, ďábly, který za ní chodí.
protože vlastně tím oslepnutím to nevědomí tam začalo projektovat určitý věci do toho zraku. Jo, naprojektovalo tam to, co tam je vlastně. Samozřejmě silná křesťanská, katolická výchova a tedy. Jo. Ale chci tím říct, že vždycky to má nějaký kořen a vždycky to má nějaký rozvětvení. A my můžeme vidět společný jmenovatele toho kořene. Můžeme si to zracionalizovat. Ano, to byla anima, pouhá anima, ale toto vysvětlení není vysvětlení. Ano, to byl stín, ale to mě taky jako nepomůže, že to jenom takto zobecním. Naopak, může mě to ještě víc vlastně to jaksi probudit nebo zavřít. Jo? Takže jde o to, abych uchopil to prakticky, jaká část je ten stín, nebo co je ten stín, jakou kvalitu tam má, proč tam mám ten odpor, proč tam bojuju, proč tam utíkám. Protože jo, to je ten plazí mozeček a tam často jsou ty reakce, že jo, útěk, boj, stuhnutí. A útěkový sny jsou taky častý, stínový sny. A pak teprve máme ten savčí mozeček, kde máme teda všechnu tu paměť té minulosti a kde vidíme jako a připomíná nám vždycky, kdy jakmile vidíme podobnost v té situaci, kterou prožíváme, jenom vlastně podvědomě zahlídneme, v autobuse jedem a teď zahlídnu podvědomě jenom koutkem oka, jak se rozpřahuje muž na malého chlapečka. A protože mám trauma z dětství a byl jsem malý chlapeček, který dostával facky, tak se to ve mně spustí a pokud to vlastně nemám zpracovaný a neuvědomím si to, no tak najednou se mi změní emocionální stav, začnu být smutný, začnu a nevím proč vlastně. Jo, třeba. Je to taková trošku jako nadnesená situace, ale je velmi reálná, protože na té podvědomé úrovni se vás to dotkne, i když jako kdyby vědomě to za stolik nezaznamenáte, nebo spíš to vytěsníte. Takže záleží zase, co řešíte, jako jaký ty sny se vám opakujou. A spíš se dívejte na to, abyste mohli rozlišit mezi tím, co je ten takový ten šum bdělej, myšmaš z toho vašeho dělího vědomí, a co je opravdu nějaký archetypový sen, kde se dotýkáte něčeho podstatného? A nebo jaký sny se vám opakujou? Jo, jaký témata se vám v těch snech opakujou? A ty se pokuste vykládat. Nemusíte vykládat všechny vaše sny, které se vám zdají. Ale pokuste se vyložit aspoň ty opakující se, nebo ty věci, které se vás dotýkají. Často to, co si zapamatujete, a zdá se vám sen a vy si ho pamatujete, je to proto, že se vás to dotklo. Kdyby se vás to nedotklo, tak si ho většinou nepamatujete ani. Takže my můžeme se dívat na to, vlastně na to prostředí, jo, kde se nám to děje v tom snu. Nebo na ten kmen, nebo na to společenství, kde se nám to děje. Je to rodina, je to v práci, je to prostě a teďkon tam můžeme mít jako vlastně situaci, kdy budeme mít rodinu v naší práci, bude prostředí pracovní, ale tam bude naše rodina něco dělat. Jo? Tak tam může být, ten sen nám může ukazovat vlastně propojení rodina práce, může nám ukazovat nějakým způsobem to, jak to prosakuje naše rodina do naší práce a tak dál. Jak nám třeba rodiče do toho zasahují, jak vlastně třeba není na naše vůle dělat to, co děláme. Třeba to je vůle rodičů. Jo, takže potřeba se podívat vždycky velmi jednoduchým okem dítěte vlastně, protože to dítě to v tom vidí, na to,
Co se tam děje, jaká je ta situace, jaký to prostředí tam je. Můžeme mít třeba jako vracet se do studentských let a máme tam ty učitele a řešíme ty spolužáky. Jo? Zase to může poukazovat na nějaký téma, trauma a tak dále. Zase záleží, co se tam děje. Takže máme mnoho typů vztahů v těch snech a ty se nám odráží, vlastně ty vztahy toho bdělýho se nám odráží do snový reality a zase zpětně ty ze snový reality se nám odráží do toho bdělýho stavu, protože ten sen nás ovlivní. Když se vám bude zdát, že se s někým milujete, tak budete na toho člověka koukat trošku jinak, než když se vám to zdát nebude. Jo? A ty reality se prolínají ve výsledku, protože obě dvě ty věci pochází z toho vašeho vnitřního prožívání. To vy, co si pamatujete z toho bdění, je nějaký soubor vzpomínek a emočních reakcí k ním a vašich postojů k tomu, co se stalo. Vaše převyprávění toho příběhu. Jo, já, když jsem psal ty příběhy osudu, vzniklý z her Dračího doupěte, parta kamarádů, který se známe, a není tam ten stud, aby jsme mohli hrát, tak vlastně je zajímavý sledovat, jak každá ta postava vidí to dění, kterým prošli všichni, celá ta družina prošla stejnou situací, ale každá se k ní staví jinak, každá to vidí jinak, co kdo udělal, neudělal, proč to udělal, neudělal a co se vlastně stalo. Takže je dobrý se dívat na ten základ, jaká je scenérie, místo, kde se to odehrává, co je vlastně, co ve mně, jaký pocity to ve mně vzbuzuje, to místo, jaký pocity ve mně vzbuzují ty lidi, kteří tam vystupují v tom snu, jestli tam jsou sympatie, antipatie a co se tam vlastně odehrává. Jestli tam je pohádka, nebo je tam prostě nějaká hádka. Pak můžu zkoumat samozřejmě tu základní symboliku. Jo? Protože už vím, čeho se to týká. A je to rodina, je to kolega, ale tady je to u mě doma kolega, takže to nějak souvisí, jak ta práce prosakuje do mýho rodinného prostředí. A můžu vlastně pracovat s velmi jednoduchými významy. A můžu konkretizovat, jaká část animy to je, přesně jaká kvalita to je. Jestli to je zrovna teď jako ta stínová kvalita té animy, že tam je nějaká závislost, sebestřednost a tak dál, nebo je tam něco pozitivního, nějaká ta pozitivní část a prožívám tam prostě spojení s svou bohyní. Jo, to. A zase záleží, co je v té realitě. Takže jestliže v realitě jsem nenaplněný, úplný loser, nemám žádnou partnerku a zdá se mi o tom, že se spojuju s bohyní, tak to bude určitý druh kompenzace. A může to ale taky být určitý druh nějaké aktivace, nějaké předzvěsti toho, že ten člověk už nechce být v téhle situaci, nechce, aby ta anima byla jenom taková, nebo už to může být zpráva, aby si to mohla vyzkoušet v tom snu. Protože sen je stejně jako hra. Jo? Komenský říká škola hrou. Proč on to říká? Jo? Jako, myslím, že to je dobrý koncept, protože v té hře si to můžete vyzkoušet a nemusíte to dělat v té realitě. To stejné je i to Dračí doupě. Když tam hrajete nějakou postavu, tak vy si můžete vyzkoušet, jaký to je. Vy si to můžete zažít vlastně. A váš mozek nerozliší jako ten rozdíl mezi tím, jestli se to stalo, nebo jste to jenom jako hráli. Ale pokaždý to prožijete. A když je to ta hra dobrá, tak to znamená, že vy o tom nebudete mluvit. Hráli jsme o víkendu Dračí doupě, ale budete říkat, o víkendu jsme byli na ostrově a tam byl šaman a on udělal to a to. Každý na vás bude koukat jako na blázna, ale to proto, že tam vlastně v tom vašem mozku je to pro vás skutečný a v tom těle to zažijete. I ten strach o tu postavu, i ty dramata, které se tam odehrávají. Najednou je to všechno skutečný. A jak je velmi snadný se totožnit s tou postavou a hrát za ní a teď jako
cítit ty emoce hluboký, když něco nejde, nebo když někdo něco udělá, co já nechci, já jsem očekával, že on mi pomůže a on mi nepomáhá vůbec. Jo, takže tam opravdu si můžete vyzkoušet, jaký to je, a je to velmi terapeutický. Vůbec jakýkoliv typ her může být prospěšný. A čím víc se podobá realitě, tím lépe. Proto si myslím, že udělám ten koncept toho LARPu nakonec, který by byl terapeutický, kde by si tam ty lidi mohli jako pěkně, ať už ten stín, nebo animu, nebo cokoliv dalšího, navolit si postavu a projít si to k té realitě. Což může být úplně jako jiný level. No a my můžeme v těch snech pracovat s těmi symboly základními a na ně vždycky narazíme. Jo, vždycky tam budou tady ty základní esence toho našeho života. Ten symbol, který vlastně je obsažený na tom začátku, že máme ten začátek, peripetie a závěr snu, tak ten symbol se může měnit. On může na začátku být nějaký a na konci může být jiný, anebo taky nemusí. Nebo naopak ta zpráva může být ta, že to není jiný, že to je furt stejný. Jo, a může to být ta super odpověď od toho nevědomí. Takže tohle je důležité sledovat. Jaký je ten vývoj? A nebo jestli tam není žádný vývoj a furt se mi opakují cyklicky stejný typy snů a vlastně významově pořád řeším rodinu, animu, anima, stín nebo něco. Jo? A pořád řeším ten negativní stín nebo furt řeším ten pozitivní stín, závist a tohle a tamto. Takže je potřeba to konkretizovat. A je dobrý nejenom vždycky to číst s těma osobníma okolnostma, protože ten sen přichází vždycky v nějaký době. A to, v jaký době přichází, nejde oddělit od toho vlastně snu. Jo? Nejde to nějak jako... Většinou, když jsou to nějaký silný zážitky, můžou přicházet silný sny. Když jsou silný strachy, obavy, můžou přicházet silný ozvěny z toho nevědomí. A ten bdělej stav a ten stav snovej je propojenější, než si myslíme, než se nám zdá. Ten osobní pocit prostě je fakt jako něco zásadního, protože to, jaký máte vztah k tomu symbolu, určuje potom to, do jaké míry se vlastně na vás vztahuje ten symbol. Nebo jaká část toho významu, toho symbolu, se vás týká. Takže když je tam třeba nemám rád psy a teď tam mám psa, který mě honí, tak několik vrstev tam může být. Zase, kdo to je, co se mu děje a tak dál, jako, takže to takhle nejde jako říct, jo. Protože to může mít prostě, může to být tak, když to, ještě když to je žena, tak to bude jiný význam, než když to je trošku muž. Když toho psa bude mít, nebude mít rád, bude to žena, nebude mít ráda psy, bude se jí bát a zdá se jí o psovi, o tom, že jí honí, tak jí vlastně pronásleduje její instinktivní část. Bojí se svý vlastní instinktivní vnitřní ženy, té vlčice. Jo? A vlastně jako to souvisí v hlubině s tím animem pro ní, protože ten vlk je prvním projevem, nebo medvěd, nebo takový ten, jo, to zvíře, ta bestie, zkráska a zvíře, tak to je taky vlastně on, vlkodlak, jo, to všechno, ten upír, a jo, to taky není člověk, ale už je to, už vypadá jako člověk, už nevypadá jako vlk, že to je jako vyšší stav ještě, ale vlastně je to podobný. Takže my tam můžeme vidět tady ty symboly, jo, když tam budeme mít u muže kočkovitý šelmy, tak to bude zase jeho anima, ta nejprimitivnější forma té animy, ta probuzená síla té animy. No a když tam bude pes, kterýho se on bude bát,
tak se, a je to muž, tak se bojí svého mužství. Být ochránce, být rytíř, být ten, kdo hlídá tu hranici, protože pes je hlídač. Tříhlavý pes je dokonce ve vchodu do podsvětí, to hlídá. Jo, proč tříhlavý? Jako, aby tam byly ty tři principy. Jo, ta trojdimenzionalita tohoto prostoru, ta duch, duše, tělo. Takže nemůže projít vlastně jako nejenom tělo, ani duše, ani duch, aniž by musel projít přes toho Kerbera. Jo, a my si můžeme dívat na to, jo, jestli tam teda máme tohle, nemáme tohle, jako jak to máme s těma základníma symbolama. A zase jsem to jako jenom zestručnil, že jo? Takže kočkovitá šelma je jeden typ, ale tam může být i ta jako ta jezinka nebo nějaká jako další typ obrazu animy, která ještě stromožena, jo? Nebo nějaká víla, nymfa, driáda, jo? Malá mořská víla. To jsou všechno vlastně ty části, které mluví o té animě, ale ještě není lidská. Jo? A ještě si uvízla v něčem. Přesto ten vlkodlak a vlci a tohleto opravdu pro ženu bude symbolizovat většinou tuhletu formu toho anima. A je potřeba, aby toho svého anima jaksi zkrotila, nenechala se jim ovládat, protože on ji nutí pořád jako používat tu mysl a pořád si uvízávat na těch myšlenkách, vytvářet obavy, strachy většinou, nebo jo, pořád něco aktivovat se a vlastně ta mysl potom si ujíždí na těch pravdách, jako, že takhle to je, jo, že měla jsem pravdu, protože to takhle je, takhle, a všechno to potvrzuje, ten prostor potom jako reaguje jakoby na tu představu a na ten stav, kterým ta žena je. Takže zase záleží, jak to máme, a opravdu není v mých silách to tady jako vyčíst všechno, jenom to tak jako velmi zrychleně popisuju ty, to, co mi přijde, jako že jsou takový ty základní body pro orientaci v té snový krajině. Jo, protože máme ty typy krajin, že jo, máme základní prostředí. Jo, moře, poušť, v poušti čeština nám říká, že tam se něco pouští, moře, tam jako něco nějakým způsobem, odtud vzniká ten život, co se oživuje, nebo nějak to moře může být tím základem esenciálním toho vodního živlu, tedy je to něco spojeného s citama. Pouště něco spojeného s nějakou prázdnotou, jo, bezmocí nebo nicotou, protože tam nic jakoby není, tam toho života moc jako není, jo, v té poušti. Les je symbolem spolu s mořem. Jo, čím víc ta krajina je stejnorodá a snadno se v ní ztratíte, tím víc odpovídá nevědomí, tím víc zrcadlí to nevědomí, ta krajina. Takže když je to temný, mlžný les, tak jste se právě dostali do temné části vašeho nevědomí. Jestliže jste se našli v nějakým jako vesmírných dálavách nebo na mráčku na nebi, tak jste se dostali taky do určité části vašeho nevědomí, která je ale vyšší, která je nebeská, ne temná, ale taky je nebe jako vlastně prostor, který je modrý, a ztratili byste se tam, jako když byste se nedívali dolů. Tak neřeknete přesně, kde jste. Jako. Jo? To stejně s tím lesem, s tou pouští, jo, s těma, když vezmeme město, tam už je to přehlednější prostor, pokud to znáte, pokud
Je to obrovský velkoměsto, který pro vás je jako horší než v džungli. Jo, tak to symbolizuje zase spíš tu vědomou část, protože to město tvořili lidi, jo, a nějak to vymezili. Takže je to nějaká vymezená, vědomá část, je to město, to někde začíná a končí. Jo, les, poušť, jako nemá úplně tak vyhraněný začátek a konec. Ta pozvolna nějak přechází do jiného. Les postupně je taková lesostep, jo, a pak teprve třeba jsou hory nebo něco. Ale jo, hory zas budou to téma vlastně, který je spojený s těma částma ženskýma taky, protože hora, moře jsou ženský archetypy, ženský části. Jo, pro toho muže to budou spíš ty části, řekněme, vědomější nebo vymezenější, ohraničenější. Jo, protože ty, jakoby, když to takhle vezmeme, tak to nevědomí bychom mohli přiřadit k té ženě, k muži to vědomí. Ale je to zase jako velmi zkreslený, jo, protože to není muž a žena. Jo, to je prostě jako yin a yang. Jo, aktivní a pasivní princip, který velmi zjednodušeně v Evropě a na západě jsme tak jako přiřadili k tomu mužskému, ženskému. Takže můžeme se dívat na ty základní prostředí, zase ty hory, tam bude nějaký nadhled, bude to nějaký jako rozhled, budu vidět výš, dál, jo, mám širší vědomí, širší pole, mám nahoře, tak moje vědomí, kam dohlídnu, je daleko. Ale když jsem někde ve hvozdu a je tam mlha, tak asi moc jako daleko nevidím. Jo? Takže to prostředí je směrodatný k tomu, jakoby společně s tím příběhem a těma postavama vypráví. Stejně tak jako v tom dramatu to máte, jako v těch pohádkách to máte, jako ve všech příbězích. Jako vždycky je důležitý to prostředí, jako ty lidi tam, a jejich vztahy, ten příběh, ale i to, kde se odehrává, je důležitý. Jo, ty kameny bychom mohli vidět jako nerostnou říši samotnou, bychom mohli vidět jako nějaký přesvědčení, tvrzení, pevný, něco jako vlastně pevného, že na to potřebujete kladivo, abyste to rozbili. Jo, některé ty nerosty jsou a diamanty, že to ani nerozbijete. Jsou tvrdý. A ty rostliny už mají nějaký konkrétní kvality. Samozřejmě ty nerosty taky, ale oni mají tu kvalitu spíš v té části, řekněme, pasivní. Takže je to nějaká pasivní kvalita, jo, kterou vyjadřují. Rostliny už jsou nějaký konkrétnější kvality, které jsou aktivnější než ty nerosty, které tvoří nějaké vlastnosti toho bytí a ty kvality jsou konkrétnější než u těch nerostů. Jo, ty nerosty jakoby mají velkou škálu a ty rostliny už učí určitý typ spolupráce s tím prostorem skrze nějakou vlastnost, kterou reprezentují. Jo? Takže zatímco ten nerost představuje určitý typ procesů, protože oni prošli nějakým procesem v té zemi, každý svým vlastním, a aby vznikl tento typ nerostu, musel projít tímto typem procesů. Jo, diamant tam musel být obrovský tlak, aby vznikl, a musely tam být dostatečné prvky k tomu, aby mohl vzniknout. Musel tam být ten uhlík, musely tam být ty věci. Velký tlak, velký žár a pak máme ten diamant. Takže
je to určitý typ procesů, programů, který vedou k určitým tvrzením a přesvědčením a pevným postojům nějakým. Ty rostliny jsou teda nějaké vlastnosti, které jako spolupracují s tím prostorem a učí tomu svýmu vlastnímu typu symbiozy s tím prostorem. To znamená, dodávají do té země to, co jí chybí, protože ta země si je přitáhne, dovolí vyklíčit určitý čas, ta rostlina se rozmnoží a dává zpátky té zemi to, co si od ní vzala. A v jiné kvalitě, protože ty prvky, které se rozloží z té rostliny, budou trošku jiný, jako byly předtím. A ta půda si vlastně tou rostlinou udržuje nějakou rovnováhu. Takže když potřebuje, má tam moc prostě jako živin, jo? Má tam moc dusíku v té půdě, tak si přitáhne kopřivu, která do té půdy, z té půdy vytáhne ten dusík, pěkně naroste, to budou obrovský kopřivy. A potom zase do té půdy vlastně vrátí něco ze sebe z toho svého těla, ale bude v té půdě mín dusíku a může si přitáhnout jiný typ rostlin, který zas by tolik dusíku nesnesly. Nemohly by tam tak dobře růst. Takže ty rostliny nás učí tomu určitýmu typu ty symbiozy, určitýmu typu ty spolupráce s tím prostorem a nesou určitou kvalitu. Zase bylo by to na obrovský jako zkoumání, co která rostlina. Jo, to spíš bych viděl na ten třetí ročník té mé živé školy, protože to takhle úplně neuchopíme v jednom webináři a natož v dalších čtyřech, které nám zbývají. Takže tolik rostlinám, zvířata tam už mluvíme o živočichu, to znamená, už je to nějaký vlastnosti života jako určité kvality toho živočicha. Takže každý ten živočich má svou vlastní symbolickou kvalitu. Čím víc je spojený s lidma, tím víc má to spojení. Jo? Čím míň je spojený s lidma, tím míň má toho spojení, tím pádem míň je tam vědomí. Čím víc je exotický, tím víc vlastně se to týká nějakého vzdáleného, jo, nevědomího pro mě vlastně typu energie. Nebo když tam mám cizince, že jo, ve snu, Inda, tak to pokud nejsem vášnivý hinduista, buddhista nebo něco, jo, co tam jako jede, tak prostě, nebo mě to nefascinuje ta země, tak to bude pro mě jako španělská vesnice, takže nebudu vědět, proč tam mám Inda. Jo, ale může to být nějaký typ toho nevědomí, který mě vlastně ukazuje určitou vlastnost. A Indie je kolébka mystiky, takže mě to může víc k nějakému pohledu duchovnímu, ne racionálnímu, ale intuitivnímu třeba ve vztazích, jo, v komunikaci. Zase záleží, co ten cizinec tam tomu snu bude dělat. Ale ty zvířata vlastně představují tu základní kvalitu. To znamená, velmi zjednodušeně můžeme říct, že každý to zvíře, i ty indiáni, měli ty totémový zvířata a oni představovali tu kvalitu toho kmene, ochranného ducha toho kmene. To znamená, že kvality, který obsahuje ten kmen v té duchovní rovině, v té spirituální rovině, nesou nějaký kvality a ten kmen měl vztah k těm zvířatům síly z minulosti, z historie, jo, těch nejsilnějších v tom kmeni, nebo jak to říct, ale nebo to bylo staženo k těm příběhům stvoření toho kmene, stvoření světa a tak dál. Takže ten totém je tam pro každýho nějak důležitý, proto zvířata síly na té první čakře řešíme, proto
ty základní vlastnosti, které předává to vaše zvíře síly, jsou pro vás důležitý vzhledem k tomu stínu. Takže je to určitý vyjádření, ta kvalita vždycky toho zvířete představuje určitou sílu, mocnost, určitou kvalitu, která má sílu a moc v tom duchovním smyslu a tím pádem i v tom duševním a hmotným, protože je obsažená i v tom hmotným prostoru. Vy můžete komunikovat, když máte ducha orla, tak můžete prostě komunikovat s orlem. Může tam přiletět orel a může kroužit na obloze a může to tak být prostě. Takže jo, je tam možnost toho spojení i v tom bdělým stavu a i v tom snu ty symboly můžou velmi intenzivně pracovat. Zase ten orel, bude to zase logický, že jo? Orel bude nějaký symbol nějakého nadhledu, jo? Schopnosti jakoby mít ten nadhled a současně fokus. Jo? Zase to bude v těch mýtech, zase to budou ty bohové, který toho orla mají, a, jo? A nebo takový ty dravce, sokola. Jo? To budou jakoby podobný, jestřáb, sokol, orel. Orel bude král, že jo? Král dravců, ptačích říše, stejně jako lev je král, řekněme, těch kočkovitých šelem. Jo? Takhle bychom si to mohli představit. A takže, když tam bude jiný typ dravce, tak vlastně jde o stejnou energii, akorát trošku v jiné nuanci. Jestřáb bude lesní typ, prostě, který umí pro úzkou škvíru mezi stromy a ulovit. Orel bude zase jako z výšky a bude schopen prostě ulovit velkou kořist. Prostě nejenom králička nebo ptáčka jako je střáb, ale uloví třeba něco většího. A jo, a pak máme, nevím, třeba sokola, který je rychlej, který umí tím střemhlavým letem být ještě rychlejší než orel. A ta jeho rychlost a zacílenost bude ta u jeho intenzivní kvalitou. Ale všichni budou mít vynikající zrak, vynikající fokus, schopnosti vypočítat vlastně a zrealizovat, jo, ten manévr. Jo, takže jestřáb bude z nich nejobratnější, sokol bude nejrychlejší, orel bude schopen ulovit největší kořist. A podle toho můžeme vidět tu kvalitu toho nadhledu, toho symbolu. To stejný máme i v té zvířecí říši. Vlk bude kmenový zvíře, prostě, který je smečkový a bude potřebovat tu smečku a sociální prostředí. Zatímco medvěd bude samotář. Bude to velká šelma, která vlastně je taková mírnější, ale umí být vlastně mnohem větší hrozbou než ten vlk, jo? Pokud ten vlk není ve smečce, která je silná. Takže každý to zvíře má něco. Jo? Kočkotivý šelmy jsou zase jako nezávislí, jsou vlastně, lvy třeba mají nějaký jako sociální prostředí, ale jiný kočkovitý šelmy jsou mnohem větší solisti. A zas tam budou, jo, ty gepardi budou nejrychlejší, prostě leopard bude na stromech výborně lovit a tak dále. Takže můžeme si představit spoustu typů zvířat a já nemám vůbec jako šanci to tady vyjmenovat, jo. Těch zvířat je pak hodně, od hmyzu, přičemž hmyz bude jedno z nejsilnějších typů zvířat síly, protože má největší sílu a stejně tak ve snech bude obsahovat vlastně to hmyzí vědomí, je jedno z nejstarších. Taky máme, jo, to mořské vědomí je ještě starší než to hmyzí. Takže takhle si zase to můžeme představit, jo, jak starou záležitost jde. A můžeme vnímat i to, že toho hmyzu je hodně, tak proto prostě lvů není tolik jako komárů. Jo, nebo much, nebo pavouků. Těch bude mnohem víc na kusy. Samozřejmě, co se týče jako váhy
Tak to nevím, jak to je, ale co se týče té tý individuality, tak ona bude mnohem víc jako v tom stínovém prostředí, protože když tam máme zvířata, které nejsou úplně jako savci třeba, tak zase to něco vypovídá, že jo? Nebo když jsou tam zvířata, který, jo, že jo, pavouk je spojený s principem matky většinou, jo, takže ty pavoučí záležitosti, jo, strach z pavouků, jo, zase záleží, co tam mám, proč si tam mám strach nebo nemám a proč se mi to zdá. No a pak teda záleží taky na tom, jaký je ten začátek, jaký ty obrazy tam jsou, jaký jsou v tom průběhu, jaký na konci snu. Většinou je ten závěr je nějaký vyvrcholení toho snu, nějaký, teď to vyvrcholení může být tak, že se tam opravdu něco stane, jo? A nebo taky vůbec nic se nestane a ten sen vyzní dostracena, tak jako, že no, vlastně nevíme, co se tam stalo, nebo tam je nějaká katastrofa, nějaký proces transformace, smrti, jo, nějaký vygradování toho příběhu, ať už je jakkoliv třeba nelogický, nebo nějak jako jiný, než bychom čekali. A asi je dobrý zmínit ten archetyp. Nejčistší archetyp toho stínu je krásně zachycený v tom Pechvoglovi, jo, v tom Šprýmařovi, jo, v tom archetypu vlastně toho nejstarším v té společnosti, protože ten stín je ten nejstarší archetyp. A vy si můžete vlastně určitě podívat na to, jestli ty sny nejsou učení se tím Pechvoglem, jo? Jako jestli nevím, jestli znáte ty příběhy, jak on se nechal vždycky zaměstnat nebo něco a stropí tam vždycky hroznou šílenost. Ale vlastně na začátku je tam nějaká nepoctivost toho člověka. On chce vlastně jako sám jako toho šprýmaře a ten stín vlastně jako zneužít, chce ho si jako vlastně udělat z něho služebníka za výhodnou cenu, jo, za velmi výhodných podmínek to je. Vypadá to jako, že, jo, že to bude dobrý. A pak je jedna katastrofa za druhou v tom. A vlastně ten stín potom teda učí toho člověka tomu, že on něco nechápe. On si myslí, že když tady, jako tady toho vezme na hůl a on mu tady bude otročit, že jako to bude dobrý. No ale většinou to není dobrý, že jo? Většinou jsou tam ty následky potom. Ten pech přichází jako. Takže je dobrý se na tohle kouknout, jakým způsobem vlastně vás ty sny učí a jestli tam není příliš toho stínu nebo toho učení Pechvoglem a neopakují se ty situace, které vy vlastně nechápete ještě a nabíháte na něco nebo pořád člověk třeba jako si nemůže pomoct a nechápe prostě manipulátora, tyrana, nechápe to, že prostě člověk může být takovej, protože on sám takovej není. No a pak se mu dějou ty věci, že na ty lidi naráží a je zneužíván a tak dál. Třeba právě proto, aby pochopil, jak se nemá zneužívat, aby to dozrálo, aby to došlo svýho vrcholu, vygradovalo to a už řekl dost. Protože to furt ještě nechápe, protože tomu furt ještě nabíhá, naivně vlastně nasedá čarodějnici na lopatu, aniž by tušil, že ho strčí do pece. Tak tam je potřeba se na tohleto dívat. A vidět, že ten stín není zlej, že vlastně jenom on pozná tu slabinu, kterou máte a do tý zareje pěkně ten prstík a na tý se povozí. Podobně jak ten archetyp ďábla, podobně jak ty vnitřní démoni, podobně jako vlastně jo, ten parazit čarodějů od Kastanedy vlastně
To tam ten Don Juan popisuje jako parazita, tu mysl, jo? Že to je vlastně ta mysl jako instalovaný parazit, který byl nainstalován lidem. Ty stejné obrazy potom ale můžete vidět jako u toho pokušitele, toho svůdce, těch čertů, který hledá tu cestičku k těm lidem skrze jejich špatnost, skrze jejich slabiny, hříchy, nebo jak tomu chcete říkat. A ta mysl, jak říká ten Castaneda, je ten parazit, to znamená, už to samo o sobě je ten obraz zase. Už, jo, je to vyjádření toho obrazu, toho, že vlastně ta mysl sama může vyprodukovat spoustu stínů jenom tím, že vlastně se postaví nějakým způsobem k tomu světlu, tak to tvoří ten stín. A jo, že vlastně člověk to s tím vlastně moc nechce. No, co k tomu dodat? Jako v těch snech se tam učí ty základní kvality, ty transformace smrti, jasu a moci, který máme každý. A to jsou ty základní body na té duchovní cestě. Umět vlastně uctít smrt, jas a moc. A nepropadnout ani jednomu. Neboli projít všemi těmi zasvěceními třemi. A ono i tahle realita je takový kolektivní sen. Protože ta transformace neprobíhala na té osobní rovině, tak probíhá tím zedmutím toho stínu jako kolektivní zasvěcení celé té společnosti, jako ten průchod smrtí, které se vlastně nedá vyhnout, protože do toho roku 26-27 nám jako ten proces projede a pak máme dalších 7 let na to, aby ten proces byl dokončen, protože ono teď se to otevře do roku 27 a pak budeme mít dalších 7 let toho pokračování. Jo. V té apokalypse je tam vlastně 7x3 let. Takže to není jako jenom na těch 7 let, aby si někdo nemyslel, že 26, 27 a pak už bude ráj na zemi a všechno bude zalitý sluncem. To asi ne. Jo, protože pak nás čekají další výzvy. A to zasvěcení probíhá tedy kolektivně v rámci celé společnosti, protože nebylo žito individuálně v rámci nějakých přechodových rituálů. A my vlastně jsme nuceni tím projít. Protože některé věci prostě dělat musíte, jako jo, ono to musení, to je takový nedospělý, vlastně takový puberťácký, jako já to musím, tak se mi nechce. Jako, ale v životě je spoustu věcí, které musíte a nechce se vám, ale prostě musíte udělat, jinak nebude to, co chcete. Jo, a tohle je podobný, že se nám může do toho, chci tím říct, že se nám může do toho podvědomí a nevědomí otiskovat i ta situace společenská, nejenom naše individuální rodinná konstelace, v které se nacházíme, ale velmi nás ovlivňuje společnost, mnohem víc než rodina v dnešní době. Jo? Protože jak je to propojený, tak ta společnost ovlivňuje mnohem víc než rodiče. Podívejte se na ty děti, jak je ovlivňuje společnost a nakolik je ovlivňuje rodina. Takže to je zase ale samozřejmě individuální, není to tak vždycky, že jo? Já mluvím o většině. A často ve snech máme takový ty útěky, že jo, který aktivují ten instinkt. Jo, ale já myslím, že
to jsou ty sny toho stínu, toho útěku před těma primitivníma částma, zase záleží, před čím utíkám a tak dál. Takže je to útěk vlastně, je to reakce na ten plazí mozek a útěk od něčeho. Tak, já myslím, že jsem téma celkem, ne že vyčerpal, ale tak jako nadhodil. Já doufám, že vám to nějak pomohlo, nějak vás to jako utvrdilo v tom, co už bylo řečeno, možná něco málo propojilo se, možná to mělo smysl se tomu věnovat, ale jak říkám, je to téma tak velký, že jako o tom můžete dělat roční školu a pořád bude o čem mluvit a pořád bude co zkoumat a pořád bude prostor pro nějaký interpretaci a hlubší poznání. Jenom o snech a symbolech. Takže není v mých silách to tady během několika webinářů vyložit, ale myslím, v základě tu kostru jsem zde podal i v těch starších webinářích z toho úplně prvního běhu poutníků, i ty, co jsou na YouTube zveřejněný, to můžete vlastně pochopit. A myslím si, že tím bychom měli toto téma za uzavřené, alespoň pro teď. No a já vám děkuju za pozornost, děkuju za to, že se díváte, že komentujete a máte nějaké připomínky a že jste to tady vydrželi, už se chýlíme ke konci. No a budu se těšit zase příště s dalším tématem. Určitě, kdybyste měli nějaké nápady, tak mi napište do komentářů nějaký téma, který byste rádi příště, protože ještě nám zbývá několik webinářů, kde se tomu můžeme věnovat. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že si odpočinete po setkání a načerpáte zase další poznatky z toho, co tam vzešlo. Pokusím se co nejdřív to zveřejnit, nějak to zatím ještě jsem nedal, ale pokusím se vám sledujícím zveřejnit, sem nahrát záznamy, který jsem udělal, protože tam není signál, tak samozřejmě jsem to musel nahrát na počítač. A je to jenom zvukový záznam, takže tomu přihodím pár foteček a zveřejním to. Mějte se krásně a těším se na příště.